Takže chceme kampaň. People Republic of Akaristán. Revoluce, Bloodfist, jakožto nový Commander Border Postu, budeš dělat tásky a budeš se rozhodovat, na kterou stranu se přidáš. Ano, ano. Chceš začít pětidenní trénink? Přijet potřebujeme ten trénink? Asi jo, co? Protože já si nepamatuju po roce ani omylem, jak se to hrálo. Já si nepamatuju, jak se to hrálo po roce, takže tak. Ten turmoil z minulého pátka si rozesílal. Jestli já jsem tak půlku turmoilu, půlku věci. Ono záleží, kdo mi odepíše na vysp a kdo dn. Konečně jsem si našel slušnou práci. Contraband Police je fiktivní videohra. Tato hra je inspirována realitou, ale rozhodně nepřipomíná Rusko, rozhodně nepřipomíná Ukrajinu, Kazachstán nebo cokoliv takového. Kdokoliv, kdo bude něco psát, bude psát politický zprávy, třeba 1984, je konec. Karitkatka Border Crossing, 1981. Zlatý osmdesátky, to si mohl hulit v letadle, dělat koks v kanceláři, nikdo tě nesoudil. Wake up, komrad, brzo tam bacha, ty vole! Jsem vám přijel tu srnku. To vodka, gludok. Vsadili láhev, vsadili krabici vodky, že nepřežiješ ani týden. Valíš to, bizár, valíš to, et vás a kar. Haha! Nebereme stopaře. Jeno, podšádaj v sjevre golkov. Ili ho pokončili škali... Skončí jako Rozníkov. A kde je Řezníkov? Asi. Peč to ili ho a Kristkov, mač. Če, podívejte se, jaký krásný pracovní prostředí tady mám. Mám sem tady takhle, jsem tady mezi stromama, jsem pod skalkama. Tady se... nadýchám ten čerstvej horský vzduch. A Parísu, my vás čekali. A tajčo, a karitán zgovna, jak kontrol gondra, ač karikátka. Karikátka, borda, rarara. Čau, ti jsi mi dal odběr na YouTube. Jardo, prosím tě. Jestli chceš prachy a od nás respekt, tak okay, dobré. Páru, čtyři blbečku, agrblbec, klep. Čar, Andreje. Čau, agrblbec není real emotikon. Počkej, jak mám low FPS? Kdy budu mít high FPS, když vy nebyl leasing, tadyhle z toho, tak. Teď budu mít high FPS. Ne, počkej. Tak, dobrý, jak mi to stačí. Stejně se tady stýře, když už se... Vodka! Vodka! Cigara! Dobrý večer, soudruhu Vojtěchu. Nebo tě mám oslovovat krycím jménem kulturista teoretik. Dá. Dá, komrád. Ty vole, já nesmím udělat jediný vtip na Ukrajinu, nebo na Slovensko, já prostě nemůžu. Chat nesmí tady z toho udělat politický stream omylem, OK? Vítejte v Akaristanu, ty píčo, podívej se, kamaráde. Podívej se, ty vole, na Tatrou sablí, OK, do píči. Tady budu spát, jako Eminem, chat, to jste můj kryb, vítejte v mým krybu, tady je moje nádherná, tady je krásný plakát mého státu Akaristanská. Tady mi to chytá všechny mouchy, to je dobrý, to mám v kuchyni. Tadyhle vidíte, že uklízení je pro sráče, tady si dám kafe, cíčka a můžu rovnou spát. First serve. Dobrý, ne? Mám i vlastní generátor, mám věšák na prádlo a to nejlepší. Mám srací boudu s srdíčkem. Kde se můžu zakempit a odsud můžu kropit, frajery, který... Proč tady byly soubory KGB? To tady sral Babiš? Stačí jedna noc a máš toho následky na celý život. Myslíš si, že... Čet, udělal by tohle sterák? Čet, udělal by tohle sterák? Když máš pevnej zadeček. Jako udělal by tohle sterák? Je. Jak je je? Pivní parta je s tebou, Leonide. Takže máme 16. dubna a 20... Simcoacher to top Dono Balisk, HQ2. Ne, Sterak má ještě důstojnost. Sterak nemá kalhoty. Sterak má sebeúctu. Sterak není coura. Če bych se říct, že kdybych já přišel k vám na ulici v létě a řekl, že vám dám tisícovku do ruky, tak byste si nesundali triko na minutu, jo? Ne. Če, ale lžete teďko? Lžete teďko jenom, abyste nafarmili internetový body? Nemám soudnost. Toto mi dostala tvoje profilovka, je bez trika, je beti. Jo, vyčiloval bych si cecíčky. Tak, co se děje? Jaký jsou problémy v roce 1981?
Vláda rozdává byty. Ty píčo! Kámo, to se teď řeší! Teď, zrovna včera, na iDNESu bylo, že Praha postaví 8000 ty vole bytů, Pražáci se odsouvají na kraj a no, já se poseru. Housing loterie začíná. Vyhraj luxusní apartma v srdci hlavního města. Stojí pouze $100 vstup. Hej, kámo, oni dělají točku o byty v Praze. OK, boys, dnešní točka. OK, boys, přidávám dneska, vzhledem k tomu, že to sponzoruje naše krásná strana Akaristanu, přidávám dneska k těm 12 Kalisto protokolům, přidávám jeden pražský byt na Žižkově. Jedna káka. Všichni, kteří jsou dneska v Točaléře, tak tam je 12 Kalisto protokol a jeden pražský byt, je to real. Protože, mám to dát do titlu? To je v novinách, vole. To pronajmu za 30k, to by musel být na Karlíně a mít tak 40 metrů. The government. Stěhujeme se do Česka. Ne, asi Pražáci ty vole jedou za Prahu, Slováci chtějí být v Praze, nevím, no, čet, jakoby. Průser je, že prostě ta Praha se roztáhne v následujících 10 letech tolik, že i ten Lukáš už bude moc tvrdit, že je fakticky v Praze. Protože on bude mít prostě pravdu. Protože Praha bude začínat u Karlových Varů, z jedné strany, z druhé strany bude začínat za Ústím a ze spoda bude začínat 20 kiláků od Plzně. GG Praha, ne? GG středočeský krajané. Čau, Prime ti můžu darovat až po těch 7 dnech. Jo. Trial je zadarmo, takže teď si můžeš klidně sjet celý Fallout seriál a po 7 dnech ti to vezme těch 79 korun měsíčně a můžeš tady dát sub. Nikola Rožnikov, Commander Border Police v karikace, kolaboroval s gangem pašeráků a byl odsouzen na 10 let tvrdé práce. Správně. Do kamenolomu s ním, se sráčem kapitalistickým, zrádným. Hoši, sorry, ale tady jde o tvrdý komunismus. Hajaro, dík za 5, Leonidas, dík za 38 a Sanger, dík za 900 korun českých. Děkuju. Netuším, co je Top Dono balíček, ale chci ho. Že ty bohatý lidi jsou divný, že jo? Jsou prostě crazy. Tak, každopádně, první den v práci. Jo, očkej, já ještě ukážu, kolik mám peněz, takže si to tady jenom šoupnu, abych na vás flexoval, kolik mám lováků. Mám teďko $100. Proč tady platí dolarama, když to je sovětský stát? To jsou nějaký sovětský dolary. Kdo to je? Igor Akarov, kam připadá ty vole, jak kdyby měl jako způsobit inflaci v Turecku. To jsou bony, to je rubl. To je Lukašenko, sas. Čak, če, tady se můžu zavřít. A můžu jít do věznice. To je doktor Phil, kdyby ty vole dělal terapie pro Putina, no. Kdo jde? Če, já se zavřu do vězení na 3 minuty za každý dono, co přijde. Ne, dobře, dělám si prdel, to ne, to jakoby, potřebujeme si někam posunout v gameplay. Konstábl Novik, správně, že to není konstábl Novičok, hohoho. Se zavřel do průměrného pražského bytu za 7 mega, lol. Tak, co mám, inventář, mám baterku. Čet, proč má UV světlo? Počkej, já se nejdřív s tím UV světlem podívám, jestli se tady může spát. Ha, je podezřelý, ano, tenhle byt je v točce. To je podezřelý, ale dobře. A na tabu mám, ty píčo, kolikátýho je, jaký mám potvrzený cargo. Potvrzený cargo je, že je baby sweet jak mango. Já dám potřebuju pomoc. Já už prostě nemůžu. No, border control. Table of contents. Jméno a příjmení. This field appears, počkej, já si tady sklo. Levon Kulijev. OK, dobře. A kde je jeho bratr Levon Kulijev? entry permit, citizen ID. Musíš se podívat, jestli mu stále platí pas. OK, to je tutoriál pro můj vstup do USA. Password number. Tady jak vypadá, OK? To je doslova rob, tohle je doslova rob s knírem. Akaristán, vlajka je jasná, tady jsou oficiální razítka. Ty píčo, to je Kalifornia. To je Kalifornia medvěd, ne? Tak, a pojďme začít, kundibádi.
Zatáhni za páku a přijede první auto. Tak pojď, tak pojď. Dobrý den! Kámo, podívej se, má dva pruhy. Ten musí být náš. Ty vole, ten musí být náš. On má teplákovku. Jako sorry, ale ty vole, já nemusím ani dělat jakýkoliv testy. Tak, budu potřebovat dokumenty. Bliáč! Ticho. Tak, už to mám tady. Takže Silvestr Ilyin, Silvestr, comparing document, match je, počkej, perception level, to je, aby si ještě upgradenul, snižuje, data je correct, mismatch, can't match, 42. Co? Měta mámry, ač kontrolní dokumentu. Dej vodku a potom hraj, nebudu pít chat, nebudu. Inspection report. V tomto reportu, report než je něco sas, OK. Takže, když to, ne, takhle dál. Kdy mu to vyprší? Jun, chat, jun ještě nebyl, ten je po aprilu. Tady je date of expiration, date of birth, narození. Passport number, HV8666. Razítka vypadají v pohodě, vypadá stejně. Dej chvást a potom hraj. Jardo, ty vole, Jardo. Jardo, ale no tak. Ty si mě ptáš, jestli jsem dal follow na tvůj YouTube kanál a pak prostě mě ani neposloucháš. Jardo, no tak. Jardo! Nedělej mi to, ok, Jardas, ok? Nyní udělej rozhodnutí. Tak, počkej, inspection is finished. Approved. No a můžeš jet. Finally, Sylvester. Viděl jsi, jak Asmongold reaguje na ty zápasníci z Red Faceu. Ty píčo. Perfektní inspekce, $100. Let's go. Plus $100, skóre perfektní. Easy, ty jsi mu neprojídl auto, ono se to dělá až později, to je teprve ten tutoriál. Ty mechaniky se postupně stupňují jako v Papers, Please, tak postupně toho děláš víc a víc a víc. A střílíš lidi a hledáš koks a prostě zabavuješ a pak tady ti to ještě lepí, že hledáš nějaký zločince, pak tady cmáš ještě, že převáže nějaký velice sasivě. Ha! Co to je za auto? Co to je za licousi? Če, tadyhle ten týpeček. Já se můžu vysmát jenom za to, v čem jezdí ten goofy ass Soviet. Oh, že je soundtrack, nice. Let's go. Bro vypadá jak opice, če to nemůžete říkat vy rasisti, ok? Drip check, co máš za boty? Ok, dobrý, od 80 jsme se nepohnuli, tak pokračujeme. Pane Beanis, díky za 22 měsíců, děkuju. Vypadá jak Abraham Lincoln, jakože to je americká špína, tak toho zamítnu. Počkej, proč nevypadá vůbec jako on? Foto nesedí, takhle vůbec nevypadá ten bro. To je sas. Co má dál sas? 15. ju, tohle to už má prošlý, date of expiration má v píči. Mismatch. Bojkov je v pořádku, tohle je v pohodě, turista. A tadyhle má Erkel a tadyhle má ten. To je celý divný. Každopádně tyhle dvě věci má špatně. Je, kde mu dám to? Kde mu dám zamítnutí? Denied. Ne, ta. Ale ne, on úplně ne, ty kukot skurvený. On je jeho sere, že musí s tím goofy s autem odjet. Kde je deadline pro Top Dono, až když se jde spát? Na konci streamu ano, úplný konec streamu vždycky je. Perfektní inspekce. Jsem nejlepší. True, díky za 15, nemám rád lidi, co berou drogy, zejména celníky. Tak to nebudeš nadšenej ze mě dneska. Nezareta, děkuju za 37, kundi báde. Děkuju za 37 podpory. Dobrá kára, bro. Nego daj nára. Atmaturo. Tak ukáž. Čeho budeme dělat speed check, ok? Čím rychlejš to budeme umět. Laša Ein Salu, v pořádku. Dub 7, 912 je v pořádku. Expirace je v pohodě, práce, tohlesto. Jseš v klidu? Jseš dobrý? Jseš dobrý, že jo? Tak, tady, prosím, dávám vstup. Utíkej.
Nejsem si jistý, jestli ty dva letící ptáci jsou v pořádku. Možná je to Leoč se sás, ale hej. Kde Blood nechal střechu? Ne. A pak dostanu i zbraň, jako když tak zastřelím, kdyby náhodou. Další! Počkej moment, nejsou tady taky nějaký KGB reporty, za který bych dostal peníze? No jistě! Jsi brzo začal, když dneska jsem byl ve forotě a už jsem doma. Čet, já teďko budu, jak jsem říkal v intru, já teďko budu začínat celý týden, budu začínat dřív. Budu začínat dřív, budu končit později, abych se unavil, pak budu stávat dřív. Budu dělat 7 kiláků na páse každý den, ať jsem fresh do letadla, ať jsem fresh do New Yorku a pak budu dělat kardio v Central Parku, chceme s Lukášem dát. Takže tak, čili připravte si svoje resuby a tohle stalo. A pokud se vám líbí takovejhle schedule nebo více gameplaye a méně reakcí, protože to potom furt všichni melete, tak samozřejmě jakoby není nic jednoduššího, než napsat. Wow, Vojtas, to je skvělý nápad. Myslím si, že ho určitě dodržíš a podporuju tuhle tu očividnou snahu o zlepšení kontentu. Co to má na hlavě, bro, přijel z Paříže? Lukáš tam bude krmit holuby a ty si budeš hrát na pískovišti, to není definice kardia. Ses hů. Tak, Lukáš. Fotka je sas jak blázen. Fotka vyloženě nesedí, fotka, chat. Pás, foto. Tak, Burham Zaman, to je dobrý, LVT, šedidý, badidý. Validní do, to je taky v píči. Mismatch. Tourism. Date of expiration, taky sás. Má vyloženě double expiration. Nationality Albarak. Albarak Obama? Chat, on je terorista. On je terorista. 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 Deny a zadržet. Kamaráde, sorry, ale chat. Tenhle týpeček to tady jde odbouchnout, já budu potřebovat pistoli. On najede normálně, on najede do mýho střediska a odbouchne to. OK, dobrý. Justified refusal. Vydělali jsme 600 za první den, to jde. Teďko si můžeš užít zasloužený odpočinek. Yeah. Tomu jako spát na tomhle. Počkej, já to projedu radši UV lampou, jestli mi někdo nepostříkal. Gauč. Vojtas, ale nezapomeň na to hardwall před odletem. Bude hardwall před odletem a budou IRL streamy z New Yorku. Mám na to ten, mám na to přímo stabilizer na mobil od DJI s nabíječkou a stále s tím, abyste měli obraz, co se neklepe s micem a s to, a že by to vydrží to IRL třeba na 3-4 hodiny v pohodě. Ale jenom pokud před odletem budete hodný, což znamená, před odletem pošlete 25k do noh, kde řeknete Vojtas, hele, užij si let, díky moc, bro, kámo, ty vole, jsme rádi, těšíme se na tebe, hele, těšíme se na IRL. Takže tak, chat, jakoby. Ale nedělám pravidla, ale chápeme se, jako prostě. To je universal. Jel stream do kopy na 43 minut. Hovno, vole, Sedinburg byl na 2 hodiny, chat. Co tady blafujete? Co tady kepujete? Tak, spánek regeneruje, tvoje vnímání, full regeneration je 8 hodin, ano. Yeah! Takhle si tady tak. Ne! Daily cost $135. Otázka je, kolik tady bude hodin, až budeš streamovat z New Yorku. Málo no. Nebo hodně. Korekt, takže tohle je dobrý. Takže platy 75 plus tady $60 za údržbu. Ale v pohodě, če? Jsme v plusu. Dokud jsme v plusu, tak je to docela dobrý. Chat, jsou plebs v chatu? Hej, viděl někdo plebs? Jsou v pořádku, jsou vůbec nějaký plebs tady v chatu? Viděl někdo? A tady je varíš. Jméno Jano Juri Petr. Ne. Chat, my jsme je deportovali. Jsme už deportovali. Rusko mě naše vyvědu Iliad Maduro, et dostavit se vám starostné informace. V Americe je o 5 hodin méně než u nás. Tak to je v pohodě, ne? Tak stačí, když zapnu stream odpoledne a vy budete mít večerní stream. To je pohoda, to sedí. To bude nějaký posun, no. To bude nějaký posun, 5-6 hodin, no. Všichni plebs už jsou mrtví, Dave, konec.
tak to má šanci potkat s Fatim X DDDDD. Čili tomu tak, USA je prakticky, jako kdyby jsme šli oba dva do stejného města, který má 3000 obyvatel. Velká šance, že se potkáme. Proto by si měl spíš chodit spát pozdě, abys tam byl normální den. Takhle to nefunguje, ten jetlag. V USA byl zrovna rasový nepokoje kvůli OJovi, však umřel, on kámo v Dumáně doslova umřel, ne že ho někdo zaklekl. Bude mi kardio smork pie, to je Texas, ne New York, zase jste mimo. Čiže já chápu, že to USA vám to přijde, že to je jako prostě jako jeden ty vole malej stát, ale ono to je relativně velká plocha. V New Yorku zrovna tou dobou bude Novby, co bude dělat i rolo sraní na hotelech. Ne! Já určitě budu zrovna v tom hotelu s mým štěstím. OK, takže co teď musím čekovat? Počkej. Smuggler 1. Suspektujeme. Zach má parše. OK, takže bude mít z a h, bude pravděpodobně týpek, co má něco. A druhý frajer, co je mu 52. OK, čen. Jeden. Pamatujte si to, jestli má SPZ-ku Zach, nebo mu je 52, je automaticky... Čet. Fety je v USA, ty letíš do USA, víte něco, co mi ne, máme se začít strachovat. Ne, vůbec. První evropský blackout. Newcomer. New York je cca o 5-6 hodin později. Jak může být později, když je vlevo od nás na mapě? Vpravo přičítáš hodiny, proto my jsme plus jedna od Londýna, Londýn je vlevo. Respektive na západ, na východ přičítáš hodiny. Newcomer. Please. Step out of the vehicle. Tak. OK, takže označují si kontraband tím, že tam je had. OK, takže kontraband může být nahoře, může být na pneumatice, může být na nárazníku, může být na fuel tanku, může být na nárazníku, ne, fender není nárazník, může být na air filtru. OK, musíme zjistit, co tam je. Tactical knife. Ty koko, jak to drží. Pohledám tě, ty zmrdě! Kde to bylo? Jo. Chat. Kokainum. Ty píčo, tak tady někdo jede na pořádnou party. Tak, co je tady? Další koks! Tohle je pravděpodobně všechno, OK, jsme si jistý. For sample inspection, jaký sample inspection? Sample inspection je, že si to prostě nacpu do rypáku, ne? Ty vole, to pak můžeš nějak prodávat, ne, ten kokaléros? Tak, pane newcomer, hádej, kam jdeš? Jdeš do vězení! Jdeš sedět, dokud nesčernáš! Nie, mama! Čer, můžu dostat agar vězení do chatu, protože týpek je ve vězení. To by bylo funny, ne, kdybyste napsali odpovídající emotikon k tomu, co se děje na obrazovce. Čer, já si myslím, že by nás to opravdu jako propojilo, jako streamera a jeho publikum dohromady, že by to prostě, celkově by nás to jako přisunulo blíž k sobě, chápeme se, jako prostě ten parasociální vztah, ne? Nepřečetl si mu jeho práva, jo, jenže to jsou 80 v sovětském státě, tady nic takového dělat nemusíš. Kriminálové, takže kriminálníci, kteří budou čekat na přesun do labor campu, do pracovního tábora, upgradení věznice, ať tam můžeš mít víc blbečků. Prison guard, jo, jasný. Frajeři občas prostě můžou utíct. Tak dělej, zkus to. Dělej, zkus utíct. Dělej, zkus utíct, někdo nechal otevřeno, jsi svobodnej, opravdu. Jsi fakt svobodnej, uteč, hele, zkus to. Zkus to, nic se nestane. Chytrej. Tak, a tady můžeme schovat kontraband, že? Check storage. Tady můžeš dát svoje tools, zbraně, kontraband a tohle jsou všechno. Selected items from police car, quick control, levý tlačítko. Tak. Je to ve storage. Če, zatím chápete všechno v té hře, nebo jste zmatený? Jestli jste zmatený, napište 3 otazníky, jestli všechno chápete, napište 1 vykřičník.
Tak, uklid. Kriminálník byl chycen, $100. Ty kokot. Hovno! To mám na Geralta z Rivie. Tohle je hra, otazník? To není hra, tohle je život. OK, mám sekeru. OK, mám páčidlo. Gordon Freeman. Podívej se. Boruju si jich ze 14, děkuji ti moc, bratře. Tak, další. Kdo nám ještě zbývá, chat? Ten, který mu je 52, že? Teď mi na YouTube vyskočilo chleba za 210 korun. OK, a... A koupil jsi ho? Čau, teď jsem dorazil, vysvětlíš mi všechno ještě jednou. A rozkoprov šáman. Of course, sir. Počkej, moment, mám obej, kolik že mu má bej? 52? A teďko je, on je narozený ve 30, ve 30. a je 81. To je 51. To je on. Jak to propojím s tou vyhláškou? No, za prvý má prošlý tohle, takže jako, to je jedna věc. To spáruji a ukážu ti to. Jo, takhle. No, každopádně tam má stejně něco špatně, takže... Ale nemusím hledat ten kontraband, ne? Protože mu není 52, je mu je 50, chat. To musí být přesně, ten věk musí být přesně, že jo, chat? Ta hra funguje tak, že to musí být přesně. Kahalil Kilič. Tohle to sedí, Kahalil Kiloč. Tady máte problém se jménem. Ty idioté. Číslo pasu. Je taky jde na píču. Hej, kamo, má ten člověk něco, má reálně správně jenom fotku. To je absolutní mega idiot. Sorry bro, ale počkej, na to se nepotřebuji. Denied. Vačo tajnara. Čer, mám nechat in-game soundtrack, nebo chceme media share k téhle stýře, který se k tomu nebude hodit, ale díky němu dostanu určitě víc donatů jak sterak. Hlasujme. Papa, papa. Next vehicle. Mohla to být chyba úřadu, který mu vydal ty doklady, a co jako? Já řeším jenom to, jestli může projít nebo ne, já neřeším další věci. Ten se vypadá vyloženě jako vrah z 80. let z USA. Tak. Propšaju od dokumentu. OK, dobře. Já mám 665 dolarů a ne 666. Hymet Kohut. OK, dobré, tak ten... Tadyhle to je v pohodě. Tadyhle to je v pohodě. Rail GLH 5. Kohut, Kohut. Já si myslím... Pustám Hobo TL soundtrack. To je skoro to stejný. Šéfe, já myslím, že jste úplně v pohodě, můžete jet. Akaristanská. Akaristan, finally. Všechno je v pořádku, nikdy nemá drogy. Čet je hodnej, charismatický pán, který náš stát dovede k velký prosperitě. Dobrý. A continue, kdo je další kundibádek? To je poslední dneška. Super. Kvůli špatným prodejům prej nebude Dead Space 2 remake. Už to potvrdili, že to prej jsou fake zprávy a ještě nepadlo rozhodnutí. Takže kdo ví. Dobrý knír, kámo. Dobrý knír. Kde je ten, co má přesně 52 let? Aha. Well, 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 well. Změnila se hudba, takže to je určitě smuggler. Mhm. Jak říkáš? Přijdeš, je to označený, tak je to v pneumatice, že jo? Zbraně. Mám tady pár takhle zbraní, vem si peníze a nech mě jet. Jakoby... Jakoby 3 kila, jsou 3 kila. Kam to scho... To je zmrt. Takže to byla časově omezená nabídka.
pěkně posral, kamaráde. Navíc toho tady máš víc. OK, další munice. Co dál? Co dál? Co dál? Jdu dozadu ještě. Tak, další. Ještě něco? Z pravýho boku. Blatník. Aaaaaa! Další zbraně. Ty vole. Frajer tady toho má. Tak, to je všechno? OK, je to všechno. Jdete do vězení, pane. You are going to jail. Pašování se nevyplácí. Sorry, bratře. To už bude za 1200. A čím je odemčen šerif? Zatkni 10 pašeráků. To jsem za celý svůj 9-hodinový playthrough předtím. Nedal 9 pašeráků. What the fuck? To jsem je popravoval na místě, nebo co jsem dělal? On to možná nepočítalo, ty achievementy, teď když na to koukám. Ta-da-da-na-na-na-na-na. Tady nic, tohle je unavailable. Teďko to musíme uklidit. Teď už si můžu povídat. Spíš si bral ty úplatky, ty kundo. No jo, no, hele, čet, finanční situace byla těžká, že jo? Finanční situace byla těžká, to se prostě nedá nic dělat. Primevideo.com je to, co hledáš, no to nepotřebuješ žádný složitý odkaz, actually. Actually. Tak, that's it for today, výborně, $800, čas na rest. Na chrupec. Můžu spát s otevřenýma dveřma? Takže to není vyložený odkaz přes tebe? Ne. Ty si to zaplatíš, máš tam to sledování seriálu zadarmo za týden a na týden pak to tam vlastně máš těch 79 korun měsíčně a pokud jenom tady klikneš na předplatit a ten token už budeš mít ready, to není, ty ho můžeš měnit, každý měsíc ho můžeš dát jinému streamerovi. To není přímo jakoby můj referral link, ten nepotřebuješ. Kámo, ale dobrá cinkačka, i když jsem nevzal ten úplatek. Bejt postivej, se vyplatí chat, držetelně ten stát pevným stiskem. Marisu! Nám potřeba osvobodit spadce ač postav. Potřebujeme uvolnit místo, takže jedeme. Vás Danieza. Prevozku za kotníkov na robotný vágra. Přesunout vězně do labor campu. OK. A kontrabandový na policejní základnu. OK. A Vladu v obchod, aby si koupil tools. OK. OK. A drajče razběria za zakotníkov. Pásli etoku za tak, policejní auto. Teďko kontraband. Nehrál si už tuhle hru? Ne. Velká rev USA? Ano. Není řízení v té hře na piču? Rozhodně ne. Jak to funguje? Check storage. To je ale vehicle. Já musím z warehouse, já myslím, že jestli to nejde přímo přesunout, že přijdeš k tomu autu, ale myslím, že se to dá dělat, že to je z toho warehouse. Pa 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 check storage. A my to potřebujeme přesunout tady, vehicle, jo, to je ono, takhle to jde. Dobré, už to mám. Asi to je v pohodě. Tak. Nic, jdem tam dát ten media share. Kontraband mám nahozený. Kontraband mám nahozený, vězně taky. Takže stačí teďko dovíst. Já to potřebuji ale se trefit to, ne? Já se potřebuji trefit do... A mi ti to ukáže, ne? Kde jsou ty místa? Hello!
Arba třej to stanovi. Robocný Wagner. Vy, padrobku Ada Zakutníkov, Lišno et Artam, Elio Vážna Čenia Pum. Co mi to ukazuje? Ano, labor camp, jasný, chápu. Start the engine and let's go! Kudy má jdem? Úplně dolů? Úplně dolů do labor campu, tam vyhodíme první dva dementy, aby tady mákali. Kde je porád, kamaráde? Ty vole, já tady jedu pro slávu Kazachstánu! Hotel Karát? Ne, to je motel. A oni ještě nemůžou přepadávat, dokud nemám střelnou zbraň. Podle mě teda, jakoby. Já erpím jako Pavel. Bohužel, vůbec. Já erpit, kámo, já jsem erpil během hororovýho streamu. Já jsem erpil během hororovýho streamu a ty vole. Lidi to nenesli moc dobře. Get fucked, strome. Nebylo se počasné kopary. Ty vole, tak to nebudu komentovat. Už jsme tady s Lejbakem. Utekl ti vězeň? Jasně, že ne. To hraje ten media share? Jo. Kam ale docela provoz na mrtvej stát, no. Nevím, kde ty vole tady sehnali tolik pasažérů. Labor camp, odevírej, píčo! Otlík se. Eto mestě. Stanovka nážný dambra, ač by dáče rozkaz. Prosím. Dva vězni, to je ještě od stovku, ještě dostanu za každýho. Very nice. A půjdete, teďko makat, vy mrtky. It's an honor to work for the nation. Další vizit, Vladův shop, tools, ano. A my měli by střelný zbraně, že jo? Který určitě ještě ale nebudu potřebovat. Náš vůdce prostě nekadí, on nemá prdel. Přesně to je Kim Jong-un. To je ono, konečně klidná hudba, národní hudba, klídeček a dekovky. Projedu to tunelem, do Vladového shopu a pak ještě nahoru do policejní stanice. Tam dropnu, blbě, tam dropnu ten kokain. Jako možná si půl kila kokainu nechám pro sebe, pro své vlastní osobní lékařský užití, protože dělat tady border patrol je relativně těžká práce. Náročná a vole, kafe a cigára prostě utáhnou jako ne úplně všechno. Oproti tomu dobře zrýsovaný prášek, ty píčo. To je žrádlo, kamaráde, to můžu. $930, to nebude na ani jednu pistolu, bohužel. Ale AKčko bych potom chtěl. Kurva. Vlad z Tools, ahojda! Pošli ho tam, vole, pošli... Ty vole, proč můžu zatknout random týpka? Co tady zbouchal, ty vole, tři láhve vodky. Čus, ne? O, tohle chci. To vás budro, Pepeška, jo! Komandíry, ač gomdra. Jmenom Jano Vladimír Nimčuk. Za to padlo... Vladimír Nimčuk, chápu. Gavrič Maja Vlad. A já se lůd snego instrumentu a ružníky eto lično na boj. Vypadá to, že má dost věcí, co potřebuju. Varstnej, hada rozníkov. Co potřebuji koupit? Ada? A co mám koupit? Dobré, co mám koupit? Dobré, ale co mám koupit? Dobré, ale co mám koupit? Váď vás jdu? Dobré, ale co mám koupit? Commando knife.
Buy tools, weapons. Postoj, jo, okej, okay, si můžu koupit, co chci. 1300! Okej, okay, koupím tu pistoli, tu budu potřebovat. A náboje do pistole. Ammo. 5 zásob... 8 zásobníků bude v pohodě, stačí, granát nepotřebuju. Nůž mám. Sekera další, tady pitchfork. Ty kokot, ice axe je tady. Tak, hotovo? Hotovo, tavaryš. Tak, teďko potřebujeme pistoli semhle, extra zásobníky, tady si dám komando. Teď, když někdo přepadne, tak dostane one tap. Ty píčo, Rambo knife. Jsem tady zablokoval cestu, já se omlouvám, ale máte s ním snad do prdele problém? Máte s tím snad kurva problém? Ty píčo, vole, to jsou fakt koule. On normálně je před frajerem, který má kver, prostě zavře. Start the engine! Tago, dík za 47, děkuji ti. Estusová lev, dík za 15, Kajus, dík za 23, děkuji ti. Pane Renault, the big one, děkuju za 111 korun českých. Pane Big, big fucking dick. Koubek si jík za 7, děkuji ti za tvůj resub. Užij si Prima, mrkni na Fallout seriál, který máš zadarmo ke svýmu Prime subu. Vyšly všechny epizody. V jeden den. Pre je to dost dobré, ale já viděl jenom první. Hřbitov, tam nebudeme jezdit, tam budeme odkládat plebejce, který budou proti režimu. To je celkem jasné. Dobré, když mám střelnou zbraň, mohl by někdo přepadnout, já mám totiž chuť na krev. Já mám totiž opravdu krvežíznivou náladu. Jsem jediný, komu se v stream furt nenačítá. Nenačítá se, nezobrazuje se, je deleted, plebs ho nemůžou najít, je to celý píči. 2024 prostě není můj rok, pojďme si to říct upřímně. Jsem tady. No, můžeš spárit obytelé na okolovém, ať prekážný je vo všem zobránu kontrabandu. No, takože... Oh, atlista. Ahoj, da. Já to vás nité vám avaju. Vať vás jdu? Tady. 196 dolarů za takový hromady koksu. Já mám pocit, že ta policie mě omrdává na té ceně, já jsem to měl radši prodat vesničanům. Ty vole, postivě makat je fakt na hovno. Jeden 20 byl lepší. Rozhodně ne, ale jako hej, jinak sdílím sentiment. Kurva, já bych Media Chef title, však je přivnutej v chatu. Však koks je levnej na výrobu. A co to má co společného s prodejní cenou? Chábr vydal nový video. OK, jdem na něj mrknout. Ale já nevím, jak funguje ukládání v téhle hře. Tak, tady površku. Tady površku. Asi spaním. No to jo, ale to je vele, to ukládáš jenom jednou za den, to je sám píču, tady musíme podle mě nějaký autosave. Ne, na konci každého dne bude save, ale podle mě tady jinak budou autosave, boše. Jota, dík za 22, děkuji ti, koubek si jí za 7. Shut the fuck up. Do peachy! You have killed someone! Jej danánku. Počkej, proč mi to strhlo 500, ale pak mi to dalo game over? To nemá smysl tam psát, že to strhlo 500, ne? Když stejně je to game over. Kapitola první, trénink. Trénink, jak zavraždit kolegu. Tak, znovu. Ty vole, kdybych kliknul na restartovat den, tak to tady roztřískám. No ale aspoň jakoby, aspoň vím, jak je to s ukládáním. Už byl Far Cry finále. Ještě ne.
Já jsem nestihl dohrát za dva streamy, protože to mám na nejtěžší. A dělám tam všechny outposty, takže bohužel. Far Cry mě tolik nebavilo. Stalker, dík za 18, děkuji ti, kamaráde. Tak já jdu koukat na Fallout, ale jak to, že, počkej, ale ty máš Prime Saba, jak to, že se na něj můžeš dívat? To je sas. Mám Prime ověřený, ale jde mi to dát jako předplatný. Hele, jde to až po 7 dnech, 7 dní je free trial, kde to nestojí žádný peníze, můžeš koukat na seriály, ale sub jde dát až po 7 dnech od registrace. Kdy ti to vezme těch 79 korun prvních, za první měsíc a pak tady klikneš na předplatit a budeš tam mít využít Prime token a v tu chvíli ti ho subne zadarmo úplně. Už máš v té ceně. Bacha, bacha! Všechno v pořádku. Brej večer přeju, díky za Far Cry, není zač. A taj tě, varíšu komandíru. Za 7 dní tady budeš moc dát Prime sub, ano. To mám jít zase spát? Na prdel poznáš přijou. Okidoki. Něco tematického, Pepelou. Čet, já se bojím vaší tématičnosti. Ček hraje Elden Ring, to je bad boy, on se připravuje na DLC jak já. Lalala, daily cost $150, to je na piču, ale vydělal jsem, juhá, to je, protože jsem kupoval, dobrý. Co je cílem tady z té hry? To je stejný, aby si udržel nádherný stát od kapitalistický špíny, nebo od revolucionářů, kteří tady chtějí svrhnout režim. Prostě a jednoduše, máme tady do prdele, snad kurva nějak prostě vybudovaný diktátorský komunismus, OK, a hodláme se ho držet zuby nechty. Ano, děkuju moc. Blackhead, dík za 10, tady je primíček. A teď do Vaultu, dveleři. To jak mi poskočila ta kára. Probuď se, máme další narvaný den na hranicích. Dneska budeme řešit řidiče, který jedou z Cargo. Ten free trail nejde skipnout, ne. Ale zase jenom mě odjíždíš do USA, takže ten Prime budu muset dát checky mu. To snad ne! Snapy zrušil Dona a už dělá hashtag ad na lodičky. A co, jako, co s tím má nic společného, ne? On nerušil Dona s tím, že nebude, že už nepotřebuje peníze. Akorát, že je může vydělat jinakým způsobem, jako třeba hashtag ad. Cargo. Takže 19. dubna 1971 ministerstvo pravdy změnilo regulace na import do Akaristanu, takže musí mít cargo list. Cokoliv, co bude SAS, znamená refusal of entry. Chápu. Republika of Kagastam. Ok, takže když je z Kagastamu, tak něco převáží. Well. Převážíš něco ty? Pojď. Dante, dík za Prima, užij Fallout. Tomas, dík za roce 3, Drobas, dík za Prima. Užij si Fallout seriál zadarmíko. A tím myslím doopravdy. Užij si ten Fallout seriál. Todd Howard na tom trvá. Valid cargo list, tak, čus, ne, potřebuji všechny papíry. Co tam oba dva dokumenty, sráči? Cargo list, jedna lednice, fertilizer, gas range, chemical agents, toilet, soap. Ano. Nejlepší je použít cargo notebook. Tady mám nový nože, super. Tak, jdem na to. Můžeš mi to, můžu dovnitř? Děkuju. Stojí za to kouknu na ten Fallout? Ano. Stojí za to dát Prime Saba a kouknu na ten Fallout. Tak ale... Mrtko! Tak, píšu si. Už jsem tu. Tak, moment, jeden záchod. Tohle máme, chemical waste. Tohle to si jaký zapisuju, note it. Teďka můžeš jednoduše porovnat. Dá. OK, takže třikrát tu má gas range, sedí. Jedno mídlo, ano, počkej, ale tady je napsaný soap 3. Proč tam nedá? Dopí... Chat. Já sám prostě nemůžu... Co to kurva je? OK, už jsem tu. Aha, ono k tomu stačí přijít a dát... Dvojitý V, dobrý. Jak vypadá mejdlo?
To je taková Asmongold otázka, ale fakt, jak vypadá mejdlo? Jak vypadá mejdlo? Tohle je mejdlo? Protože to nevypadá, že by měl v pořádku to cargo. Víš? Doslova tam je napsaný na tom soap. Není tam napsaný soap, če, přestaň si vymýšlet. Tak, musíme udělat tady každopádně, že tu máme něco, co je velice sás, jo, a sice cargo list prostě nesedí. Cargo list nesedí, protože tady si soup jsem našel jedno a on píše, že ho má třikrát. Gas range má třikrát, fertilizer má 10krát, chemical agents má jednou, to je dobrý. Ale nicméně cargo list je sás. Tak, co dalšího je sás, když už jsme u toho. Felix Naumov sedí, Akaristán, to je v pořádku, validní to má, H19, 2H4, to je taky dobrý. Myslím, že všechno ostatní má v pohodě, květen ještě nebyl a vypadá i tak? Jo, no nicméně tak jako tak, ti to musím zamítnout, protože cargo nesedí, bro. Chápeš mě? Tady, prosím, a máte denied. To mála. Ale ne! Teďko zjistíme chat, teď zjistíme, jestli to opravdu bylo správně, nebo tam někde měl schovaný to mejdlo. Co myslíte? Metokilébr a zelená. Justified refusal plus $100. A čím jmenujem čen, zamítni přísun, zamítni vstup 30 řidičům. Hej, to není možný, ty vole, že nemám tyhle achievementy. To není možný, vole, teď jsem to hrál 9 hodin, jak je možný, že mám tyhle achievementy, je pretek. Viděl jsi už ten Fallout seriál, chat, a kdy jsem na to měl mít čas, když furt streamuju pro vás, nebo řeším biznis? Chat, kdy jsem na to jako měl mít čas, když včera jsem tady byl, ty vole, do... Chat, ten tovar se dá i vybrat, aby si mohl zkontrolovat, že tam nemá kokain. A to zjistíš podle toho, jestli je z Kagastamu. Počkej, co? Select your cargo a E to unpack. Jo, tahle hra mi trochu připomíná Papers, Please. Tak to nechápu proč, chat. Teď přece já tady rozhodně neříkám please o ty papíry. Tak, všechno. Ta-ta-ta-ra-ta-ta. Nemůžu se na ten Fallout dívat se subama. Můžu, ale... Ne, tak teď myslím, že ne, já myslím, že už to zrušili, to je Prime to Watch Party, podle mě. Tak, a teď? You can count it, a ne, počkej, ještě se neřeší, jestli tam jsou drogy. Ha! Skrytej kontraband. Mega sas, arrest the criminal. Tady pak kontroluješ, jestli to není označený, tohle, že jo. V hajzlu něco může být. V troubách něco může být, další ty vole peníze, no jistě. A tady let může být taky ten had, že jo. Takže to pak píchneš a zjistíš, že tady když to rozbiješ, tak tam. Něco je to. No nic, zatýkáme. Prosím, na pytli něco bylo, na mým pytli. Další peníze. True, chat, další cash detekován. Co dál tady je? Je to už všechno? Čili je to už všechno? Bylo to v cementové vrece. No v řece to rozhodně nebylo, ale bylo to v pytli. Came a lot, děkuju za 50 korun, rytíři came a lotu. Tak, zatýkáme vás. Paráš to ošipka! Tohle, hele, hele, chat. Kdyby ty vole mi nabídnul velkej tučnej úplatek, kdybys mi nabídnul velkej tučnej úplatek, tak ses nemusel dostat do tady těch problémů. A co samotný auto? Já myslím, že oni jsou rozděleni na ty, který... Jo, to je on, aha, no tak to může mít ještě něco na autě. Je pravda, že on... Je pravda, že když už pašuje v... jako kontrabandu, tak dává smysl, že by ještě něco měli v autě, že jo, chat? Jakoby dává to smysl, ne? Když si myslíš, že to přetáhne takhle, tak to přetáhne i takhle, že jo? A nevypadá to. Ne, nedává to smysl. Jasně, to dává smysl, čet. Já ty vole tady určuju pravidla. Víte něco? Já teda nic nevidím dalšího. Já nevidím, že by tady bylo cokoliv, co by signalizovalo, že tohle auto je... Asi ne.
Dává, ale tenhle ten by byl blbej. Možná to pašuje ve svém těle. To prozkoumá kamarád Maximov. Uklid to. Barone Kobliu, dík za 27, Raxem, dík za 8, bouchej do toho víc, krát většinou z toho vypadne víc věcí. A když jo, to já bouchám. Počkej. Bouchej do toho víc, krát a vypadne z toho víc věcí. Čet, nemyslí tím jako, že funguje to i na vás? Funguje to i na donátory a na suby? Tohle ta metoda? To je z tuhle metodu zkoušel Dan Bayer, dobré čet, okej, okay. Netrapošte se. Co pak to tu máme? Ok, takže už nikdo není sas, ale ještě můžeme se kontrolovat cargo. On vypadá jak Ventolin! Teda ty lidi, co si jakýhle nemá, ale tak šíne, ale... To je koza. Čet, já budu muset tu kozu rozříznout. Bohužel. Protože se v ní něco může skrývat. Koukni na tuhle hru, je to hodně velká píčovina, ale třeba na streamu to bude prdel. PS, popis hry odpovídá tvým dovednostem. Nebuď otravnej, nebo tě kepnu rovnou. Zmrdě vole, co jsi říkal? Vykozleno. Tak. Confirmed cargo, sedí, má stejný jméno všude. Grigol Beridze, ano. 1328, měl si jet MHD. Visit. Asi je všechno v pohodě. Documents already taken. Co? You must return... Jo, aha, no jo. A můžeš to vrátit? A Rosko, varíšu. Vrať cargo. Díky. Vaše papíry. Prosím. Je tam chybka v době platnosti. Nemá, expirace je v pořádku, junie po dubnu. Čet by mi chtěl říct, že já mám něco jako špatně. Perfect inspection. Teď si mi všichni omluvte. On veze kozu, nemá manželku a hraje sus hudba. Čet, ten spoiler, já vám vysvětlím ten vtip. Má sexuální poměr s tou kozou. Kawaii, dík za roční resub UV. Dekop, dík za 1,20. Nuper, dík za 50, vítej v dnešní točaléře. Čet, primeři si můžou užít Fallout, donoři si můžou užít dnešní točaléru o 12x Kalisto Protocol, plebové si nemůžou užít vůbec nic, protože jak říkala moje oblíbená streamerka Poky, jsou to brokies. A top donor si může užít to, že dneska s ním půjdu na večeři. Plus B ještě točka v ostatní byt přidělený Kurzikstánem. Ale není ta hra nějaká tmavá, nebo to je jenom kvůli tomu, že ty vole, tady jakoby v Kazachstánu je konstantně zatáhnuto. A tajtě. Ten jsem už by neměl být sas. Ha! Čet! Podívejte se na tu hairline! Ha! Podívejte se na ten účes! LOL! A trič. Ty píčo, no já mám dost, kámo. Jak ty? Jak jako já? Jak jako já, kokotí? Ivan Mládek, type RK, chat vyloženě, já nemám tak, chat, držte píču, chat, mám snad kurva vlasy, ty vole, jako reálně, mi chci říct, že jako na vršku nemám žádný vlasy, jo, si děláte píču, ne? Za dva roky dílo z toho klipu, chat, už budu dávno v Turecku na nástřelu, idioti. Hanfrey, dík za 50, drobný na metro, děkuju, chat, všichni dnešní donate a suby jdou na moji útratu v New Yorku, která bude čítat. Fast foody, Wendy's, White Castle, vstup na Empire State Building, vstup na ferry, abych objel Sochu Svobody a potom na metro, abych tam fotil bez děláky a dával vám to na Instagram. Plus dýška, protože tam si nikdo nebojí říct o dýško v New Yorku. Celý Americe. Bude stream z New Yorku? Ano. Teď jsem na to kupoval DJI pod, abych měl stabilizovaný mobil a měl i nabíječku a všechno tadyhle s tom. Donate goal bude výlet do Bronxu, ano. Dáš bezdomovcům donate jako Brunsla? Kamo, Brunsla sám, ty vole, borderline bezdomovec, píčo. Teď ty vole, mu přišlo 60 táců, ty vole, za měsíc, on to rozfofruje a řekne, že s tím se nedá vyžít v Praze, tak jakoby je to delusional. Koukni mu na sedačky. Ne, vole, tady ten není označený, že by byl to. Hele, když tam není napsaný na tý, když není napsaný,
tak tam to, tak je to v klidu. Jedna kráva. Jo, ale Brunsel je vyšší bezdomovec, oni jsou rozděleni jako kupíři zaklínači. Ne, asi to je jak Karim. Počkej, proč tady má, že má dvě krávy? Kde se ztratila ta jedna kráva? Tuží stihli se žrat? Ok, dobré, inspection report, cargo list je chybnej, sorry bro. Ach ty glohlty. Glon, tady má glol, tady má lol a tady má lonty. To je mismatch. Hail to the king, baby. Abo 4, Lux 40, United Rally, expirace ještě v pohodě, tadyhle stojí expirace jaký v pohodě. Ostatní věci fungují, ale bohužel bro, máš tady dvě věci, co jsou sas. Takže denied. Soudruhu pohraničníků. Měl bych pro vás tip na skupinu vyvážející z Urzikstánu nábytek z opuštěných budov. Jedná se o dodávku s českou značnou skrývající se Ghost Hunting. Říš, by se měl jmenovat Denny. Ale jestli tady bude někdo, kdo bude převážet celý kufr pneumatik, tak to je v pohodě, to je Chonkers. Ten mi dal teďko lístky na Rammstein, takže toho pustíme, ok, čest? Ten je hodnej, toho necháme být. Zítra je poslední den našeho tréninku. Dávaj. Čet, tentokrát určitě, tady jsem kontraband polis dohraju. Tenhle rok, oproti minulýmu roku, tenhle rok ho dohraju. Upgradenu. Všechno na max, budu mít AKčko a bude tady revoluce. A nebo naopak, to bude absolutně totalitní stát. Záleží, co si vyberu. Jezu, dík za 54, Péťo, dík za 22. Tak, 150 údržba, to je v pohodě. Ty vole, škoda, že tady nejdou pojmenovávat ty lidi, který zavřeš třeba do vězení. Bych top donátory zavřel do vězení. Bylo by to super funny. Protože pak bychom vždycky přijeli do toho dolu, kde kopou. Kde tam těžej ty vole, ten kde tam kopou kamen celý hodiny. A jenom bych tam viděl takhle ty jména top donátorů. Poslední den mého tréninku, kundy. To byla jak IRL, vůbec. Dominátor, dík za 9 měsíců, užij si Fallout seriál, děkuju ti. Oba víme, že by si je nejradši pouštěl jenom podle vzorníku barev. Co je to vzorník barev? Co je to, hafo? Media share check. Tak to počkej, to musím dát, ale audio. Muzíka. A necháme si media share jenom na kontrolování, ne? Na jízdu, tudíž budu mít rádio. Tak, dobrý, máme tady 4 songy, takže myslím si, že jste se poučili, media share bude dobrý, takže pojďme na to, let's go. Čiže co takhle poslat, jakoby tematický songy, které se budou hodit v téhle video, že šlo by? Co je novýho? OK, chat, jestli má někdo VVY, jestli má VVY, tak je sas. Cargo list je jasný. OK, tohle je dobrý. Ještě mu vojedu auto. Co je náhodou nevidím někde rychlýho hada. Já vlastně projedu do cargo. Lalalala. Tohle se musí unpacknout, kámo, to jakoby sorry, ale tohle se prostě musí prozkoumat. Mno! Já tady hada nevidím. Nazdar. Tak, máme celkem 4 sudy. Pane policista, 4. A budu potřebovat papíry ještě. Máš něco, co bys tradenul? Malý trading, jo, jasný. V komunistickém státě jsou některé věci. Jo, jo, já můžu koupit nějaký věci a nějaký věci mu prodat. Cíga jsou plus 23? Ty vole, to je dobrý. Chat, toaleťák za $25 je hodně, nebo málo? Chat, toaleťák za $25, je to dobrý deal? Laundry za 40, káva za 65, nevím, je moc, ty vole. Potatoes vykupuje, vodka a cigára. Za covidu ano, to je hodně, $25 je hodně za toaleťák, vole, nekupujem. Tak, co ty dokumenty? Nejlepší je, když s ním uděláš biznis a pak ho zatkneš. Do Rusy jich za 100... Ne, do Rusy ne. Čeví, co to znamená?
budou fotbalové songy. Tak, má 3 Chemical Agents, já napočítal 4, takže Tomáš, sorry, ale je to špatně. Nedávej do toho, to mi tak nahlás, ne? Nejsem slyšet. Neslyším vlastního slova. Máš špatně. Tady má napsaného Cum Red, to je místo, kam se máš udělat, a tady je Cud Red. Sás. A nemá to prátný, sás. Děvčata slákáš, válka totální protektorát a hákáš. Ano! Nic, musím to zamítnout, sorry. Pane Bože, to je on. Sturban Führer der SS Panzer Division. Roj si dík za 15, uzřejeli dík za 35. Hovno. Tak. Tak tu máš něco ideálního, Kenzo. Lufiker, děkuju za stovečku, slečno, děkuju ti. Do Rusy si jedinej song bude fotbalová, hokejová, nebo jakákoliv jinačí hymna. Tak s tebou končím. A kde? Mám to správně? Perfektní inspekce, čiže zatím jsem udělal všechno, perfekt. Ne, nebude. A proč mám ten VIP emotikon? Proč mám ten VIP emotikon? Zatím nebude. A! Chat! Máme ho. Well, well, well. Prosím, jenom mě nechte. Jak jako nechte? To zase se nemůže nechat jen tak. NSDAP, to je brdel, na co dnes děvčata slákáš. Válka totální protektora na hákáč. Že víte, nejde drogy, peníze, cokoliv. Tenhle frajer pašuje. Válka totální protektora. Tady nic, tady nic. Bumper je v pohodě. V té kráve něco bude mít. Prosím, musíte si vylíst. Počkej, can I have your... Proč nemůžu dostat ven? Rozko pro kamana, armatur. Posílám trochu jihoslovanské hudby. Snad bude romantická. What the fuck? Kurka! Ty zmrdě! Čet, alarma, alarma! Alarma! Za ním. To je sráč. OK, musíme ho dohnat a musíme ho buď zatknout, nebo rovnou zastřelit. Jedem. Zájmy, dík za 74, Orange Hybrid, dík za 65. Tohle je jihoslovanská hudba. Los Kundos, dík za 30, jsem starý. Ale máš Prima, tady si můžeš podívat na Fallout. Jak to, že je tak rychlej ten sráč? Nejdřív ho zastřel, pak se ptej. Co jsem, vole, sovětský totalitní stát. Jak může jet s tou krávou takhle rychle? Sirény si zapni. Myslíš si, že zastaví kvůli sirénám, jo? A už je v píči. Teď už neujede. Odlik to! No, pan, dobrý, no. A čím je odemčen sprinter, chytní kriminálníka tím, že ho doženeš po vlastních. Ty jsem ho nedo... Ty zmrdě! Co ta kráva? To tady teďko zůstane, vesničení se o ní postaraj. Tak. Co dělá to hypísácký auto? Aha, to jsou civilisti, co se trošičku zaseknuli. I drive. Jedeme zpátky, protože nám někdo volá a volá nám ještě 4 minuty 30 sekund, pak se ten telefon típne a hra je u konce. Zastřel tu krávu, je to špion, hashtag žiju ve stěnách. Chat, já žiju ve vašich stěnách. Jsem tam schovaný jako stělesněný subprice emotikon do té doby, dokud nevyužijete výhodného Prime Suba a nepodíváte se na Fallout seriál. Vedle mě čeká Todd Howard s Glockem, který je namířený na vás. Ano. Máte v součástí Primu Fallout 76 plus seriál. Plus sub tady. Je tam předkvapení.
Medoje, dík za 11, Pajulin, dík za 200, Parasocial. Jo, Parasocial, to je nejnovější hit od kapely Slipknot. Takže mě sleduješ v noci, když masturbuju? Ano, i s Pánem Bohem. Hele, a co kdyby mi to tady někdo opravil? PSTU 2 mám chuť si dát střeleckou zkoušku, kterou bych prošel. Kam mi zmizely ty extra věci? Já mám Prime u Herdina. Pořádku. Protože máš tady klasickýho Saba. Yellow. Varíšu, my zatratili radio Fiaza, ať brigádu starší... Seržant Gavrilov, ztratili jsme kontakt, byli na stopě Blood Fist Rebelům, upili. No já, Bielo, je to azne, idiovi madre, churka, pasaro, ale ty soro, podějeme. Když tam nová hra. Co to je za cover? To jsou zvířata, je to v pohodě, če? Mohly to být výbové. To je v pohodě, to jsou zvířata. SpongeBobr. SpongeBobr. Tak. Ultratoxic, děkuji ti za 2 kilečka. New player, díky za toho. Nová hra vyšla. Rollerballer. Rollerballer. Jakože výboje nejsou lidi. No tak jako, nechovaj se tak, to je jako furies. Proč jsem si kupoval tu pistoli, chat? Pozdrav, Varíšu. Moj sebia. Chat, proč jsem si kupoval tu pistoli? Jo, takže stack je po 10. Čekaj, ještě musím dát ty counterfeit money tady umístit, ať to nevypadá, že s nima chodím já. To by bylo trošku sas. Chat, já jsem chtěl sovětskou hudbu k zatýkání lidí, kteří se snaží bez platného oprávnění vstoupit na území našeho státu a místo toho mám výbovský sračky! Tajči, mám si to mandíru. Dobře, a co Girls und Panzer, Katiuša? OK, tak to beru. Nic, jdeme na hlavní misi, takže budu muset vypnout média až na chvíli. Je to probotný aparát. Je to hardware failure, to není hardware failure. Kontra. Kam jdeme? Na pilu. Takže tudy má, pak doleva, střihnu to přes horský cestičky. Tady tudy má. Hlavně bacha, kdyby nás chtěli napadnout rebelové. Chat, jak bys to hodnotili zatím moje řízení? Já si myslím, že mi to jde skvěle, ne? Teď je to fakt Russian simulátor, ale tak 2012. Já v teplákový soupravě Adidas! Neprošel bys si v autoškole? Mega cringe, chat. Ilio budra pahal, ať chorošný robotce. Oni se domluvili. Proč ten frajer vpravo vypadá jak Tom Cruise? Je Varič. Staršina Gavrilov, estio zazdro kriminálov. Ačni ta aralač. Ajo madro, usvědomica inspektora, ili incidiente. Tak já si vystoupím. Jeď to bylo, chat, nemůžu jet! Capped. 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 Ne! Dá se to dát tady? Hurka, opocha meno! A smožno jeho životko! A trojbu je ne. A karistanská fastie. Ale podle mě to jde, ne? Jako takhle, asi to je skriptit, ale... Ty, ale já měl jenom malou pistolku, když mě lákáčko, tak ho rozstřílim. Protože si mysleli, že seš mrtvej, rebelové utekli z pily. Po hodině se na to poslali, aby zkontrolovali, seš v pohodě. Nicméně, střela trefila dělo do hlavy, ale
jenom tělo líznulo. Nicméně tvůj kolega, soudruh Sorokin, nebyl tak šťastlivý.